je to dost rapidně. A z toho důvodu to je jejich postoj k celé té dostalé záležitosti. Zůstává jejich přítelem a oni se k tomu vyjádří. Prosím. Paní Mašina, já jsem ještě už vzadce. Já vás hrozně poznám, to paní krásný. Omlouvám se, že jim může, protože je na tom špatně zdravotně a hrozí nemocnice. Takže vás hrozně můžu pozdravit. A já si vás můžu poprosit, ale do nějaké... Na počest Milana Paumera, specialisty 4. třídy Green Berets, příslušníka Special Forces US Army, veterána korejské války. Pal! Na počest Milana Paumera, neunavného bojovníka proti totalitě, muže, který se postavil komunistickému zlu se zbraní v ruce. Pal! Na počest Milana Paumera, jehož přátelství nám bylo ctí, pal! Na počest Milana Paumera, muže, kterého jeho nepřátelé neviděli na kolenou, ani v životě, ani v okamžiku smrti, pal! Na počest Milana Paumera, chlapa, který nikdy neuhnul, pal! Na počest Milana Paumera, našeho kamaráda. Milane, nikdy na tebe nezapomeneme. My se s nejlepšími, smrt jako odpočinek. Pal! Jednotko, pravo bok, odchod.
má malej rejt. Až potom. Jo, oni pojedou za ním, aha. Jo, jo. Já neboj se, já se nenechám přejet. Víš. Máš houbě rejt. Víte, to mě má zatáčku. Jak si mě Američané sdělili. Nebo to má malej rejt. To už je vozidlo. Oni to nedělají už, všechno už se čistí. A škulpte, jo. Jsem říkal, ty kola, to bysme neuživili. Humry. S dovolením, prosím.